satula, žaj kad je satula, že mnohoký janku. Jina, to je dobrá medicína. Vánoce, Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Po kalíšku, po kalíšku, po kalíšku dáme, tak si zaspíváme. Po kalíšku, po kalíšku. Otec byl velký valach, ještě zpíval na jasence. Na jasence pri potučku piju chlapci z borovíčku. Vyfoď nás, pojď sem, vyfoď nás. Když ty No, ale musíme jít někam jinam, to je cudzíčko. Dobře, vydrž. Aspoň trošku.